Lukas normálně odmítá hrát ty vole s profesionálem. Hraju Tsushimu, ty vole, na Tsushimu se vysér. Tsushimu, ty vole. Call of Duty musíš. Few moments later. Buzerant. Já jsem levej. Teď mám ty buziku. Ty vole, on zrovna zahnul. Buzik. Pojď to ještě zkusit, zasprintuj! Zasprintuj, tam jsou ještě pedny otevřený, zasprintuj! Zasprintuj! Zasprintuj, kurva! NANI? Dobrý! Kun! Senior is profit player. To the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Yeah, you kick their ass. Nice. Stand by for redeployment. I'm out. Viděl jsi ten profi kill, ty vole, mafiáne, zdáreček Filipe, zdárek. Vidíš to, Lukas, a já mám šanci chytit vláček po druhý, tak doufám, že není ještě vybraný.
Ale zase nemusím úplně. Kde? A few moments later. Kudy tam, ale doufám, že tu dýma. Enemy UAV overhead. Do píči. Tak je to možný. What the fuck? Enemy UAV overhead. Ty vole, potřebuju doprava. Gas is moving in. Safe zone located. Kde? Only turn left. Assist elimination. Ty hajzle, já tě viděl. Gas is moving in. New safe zone located. Less than five to go. Bring home the win. No! Dělej! Okay. Nandavej ty armory pitomí. Kde se střílí? Gas is moving in. New safe zone located. Right then. Je to tam! Ty krávo! Fuuu!